Dobrý den, sledujete Východočeskou televizi a Pardubický zpravodaj, který právě začíná. Vítejte u jeho sledování. Vlakové nádraží Překlené Lávka, už je to jisté, její výstavbu odhlasovalo zastupitelstvo. Spojení sídliště Dukla s nádražím má být hotovo do roku 2022. Podchod nebo lávka, dvě varianty, které městské zastupitelstvo probíralo zhruba 2 hodiny na svém posledním zasedání a rozhodlo se. Přednost dostala lávka, která bude pro město výrazně levnější. Z celkové předběžné částky 45 milionů korun budou Pardubice s evropskými dotacemi doplácet jen 15%. Celkové náklady téhleté stavby jsou necelých 7 milionů korun, kdežto propojení prostřednictvím tunelu by vycházelo nad 100 milionů korun minimálně. Ta nejdražší varianta je až na 140. Nadchod se má stavět s plánovanou modernizací železničního uzlu, kterou připravuje Správa železniční dopravní cesty. Návrh lávky se ještě nejspíš upraví. Vylepšení prosadil opoziční zastupitel a zároveň architekt Milan Košař. Pokud lávka, tak by měla být prostě architektonicky zdařilá a technicky naprosto vybavená. To znamená sklo, eskalátory a asi by to neměl být první návrh za nejnižší cenu. I v samotných Pardubicích je možné se podívat třeba na lávku na univerzitě, kde to má nějakou estetickou úroveň, prosklení a ne jenom prostě pletivo a přiznané okapy. Budou tam informační cedule o odjezdu a příjezdu vlaků podle toho, ke kterému nástupišti půjdete. Na jednotlivá nástupiště 1 až 4 by měly vést schodiště i výtahy. Na nástupiště číslo 5, které nově vznikne při přestavbě, tam lávka nepovede, protože to nástupiště je kratší a není možné to tam z technických důvodů dát. Lávka bude měřit 240 metrů, má začít na okraji nástupišť u plánovaného terminálu B pro linkovou dopravu a vyústí na druhé straně v ulici Kvápence, kde má mimo jiné vyrůst také parkovací dům pro 500 aut. Ve středu a ve čtvrtek zamíří pardubičtí předškoláci k zápisům do základních škol. Ty se letos poprvé konají v dubnu, aby se snížil odklad školní docházky. Pardubice navíc zpřísňují pravidla ohledně doložení skutečného trvalého pobytu. Rodiče, kteří se tento týden chystají se svými dětmi k zápisu, by neměli zapomenout, že musí doložit místo trvalého bydliště, ale i místo skutečného bydliště. To znamená, že musí doložit, že v daném místě opravdu bydlí. Hodí se nájemní smlouva, výpis z katastru a podobně. Za to pak získává dítě plusové body. V minulosti se totiž stávalo, že rodiče z okolních obcí dětem účelově trvalý pobyt kvůli zápisu přepsali na chvíli do města. Děti přímo z Pardubic mají ve školách v daných obvodech před. Místo je ale i pro školáky z okolních obcí. My jsme se rozhodli jít cestou prevence, to znamená, že rodiče budou dokládat nikoliv následných kontrol, které jsme využívali nebo ředitelé mohli v rámci správního řízení. Kapacity jsou dostatečné. Je pravda, že se nám základní školy zaplňují. V tuto chvíli jsme na nějaké kapacitě okolo 94%, nicméně každý rodič, který skutečně v Pardubicích bydlí a žije, tak má jistotu, že jeho dítě se v rámci spádového školského obvodu do školy dostane. Víme, že tradičně bude velká poptávka po školách ve Svítkově, na Studánce nebo na Polabinské jedničce. Tady bych chtěl rodičům doporučit, aby raději šli k zápisům třeba do 2 do 3 škol v rámci spádového obvodu. Úterý 4. dubna se na pardubickém magistrátu odehrálo první kolo výběrového řízení na nového ředitele kulturního centra. Řízení by mělo být vícekolové. Bývalou ředitelku Markétu Ondrouškovou vedení Pardubic odvolalo v prosinci. Kulturní centrum už se postupně stabilizuje. Jméno nového ředitele má město znát do léta. Zastupitelé města schválili prodej výstavního centra Ideon, to získá současný nájemce, společnost PVV. Ta za něj zaplatí téměř 20 milionů korun. Velká část pozemku v okolí Ideonu se vrátí městu, to bude mít navíc do roku 2027 předkupní právo. Nový majitel se navíc zavazuje, že do roku 2047 bude objekt sloužit jako výstavní a společenské centrum. Z pardubického letiště začne na podzim létat nová pravidelná linka do Londýna. Společnost EBA, která letiště provozuje, ji podpoří. Smlouva s leteckou společností Ryanair bude uzavřena na 5 let. Irský nízkonákladový dopravce má začít z Pardubic létat na konci října 3x týdně. Jednosměrná letenka vyjde na necelých 700 korun.
už o tomto víkendu vypluje po zimní přestávce opět loď Arnošt. Na programu budou stejně jako loni oblíbené tematické cesty nebo výlety s ochutnávkou a hudbou. První plavba se uskuteční v sobotu v 11 hodin a doprovodí ji heligonka a sekt pro každého pasažéra. Pardubice o víkendu zažili vrchol plesové sezóny. V sobotu se v divadle konal další reprezentační ples města. Na programu bylo také ocenění 5 osobností, které v loňském roce navrhla veřejnost. Východočeské divadlo se o prvním dubnovém víkendu změnilo v krásný plesový sál. Obleky a róby oblékli také městští zastupitelé. Práce šla v tento večer stranou. Důležitá byla zábava. Ples je vyvrcholením samozřejmě plesové sezóny a zároveň je to příležitost potkat se s partnery, s kterými celý rok spolupracujeme. Je to možnost se tady posedět, popovídat a na chvíli se zastavit. Každý rok s manželkou velmi řešíme, jak se máme obléci, aby to oblečení samozřejmě bylo adekvátní této události. Já jsem rád, že se mi letos podařilo najít motýlka tak, abych byl sladěn s barvou šatů mé partnerky. Letos jsem to trošičku podcenil, nestihl jsem se já osobně úplně dát do gala, tak jak jsem předpokládal, tak příští rok to určitě bude lepší. Na plese byla udělena také ocenění významným osobnostem města. Čestné občanství bylo uděleno dlouholetému řediteli Východočeského muzea Pardubice Františku Šepkovi a také historikovi Jiřímu Kotykovi. Medaily města pak dostali Jaroslav Žítek za dlouhodobou činnost pro město a Josef Sochor za přínos v umělecké a kulturní činnosti. Čestné uznání získal za vedení úspěšného projektu Olympijský park Pardubice 2016 Pavel Stara. A touto kulturní událostí jsme zakončili další vydání Pardubického zpravodaje. Já se budu těšit opět na viděnou.